Čus lidi a vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars dneska. To bude opět videjko ze hry, teda Brawl Stars. No, věc, co jsem si všiml, že když půjdeme do takového Brawl Passu, tak tady, vedle toho bonusového Big Boxu, tak tady v tom pozadí můžete vidět takový palmičky, jak tam lítají. A to znamená, asi naznačuje novou sezónu, což je very, very cool. Takže prvně tu máme bonusový Big Box, snad tam něco bude, pokud ne, nevadí, ale no tak, nevadí, no, škoda. No, co vám dneska v plánu je dát Maxku na 10. rank a probrat si nějak tak ten update a teď nechci hrát, díky. Dal jsem teda 2400 trofej a máme tu 50 coinů, tak ty si samozřejmě můžeme opět vzít. Okay. Jsi teda zahrál tuto novou showdown mapu, doufám, že to půjde. A díky tomuto updateu jsem zjistil dvě takové věci, třeba k hraní, je, že když se respawnete, nebudete mít všechny ty bary, jako reload bary, ale to ještě není ve hře oficiálně, to přidají až pak. Ale ze začátku nebudete mít ani jeden bar nabitej, což je blbý, ale škoda, no. A druhá věc je, že postupem času se tady v tomto boku začne zvedat, nevím, taková mlha, to co je v showdownu. Jste tam moc dlouho, tak tady se to začne zvedat i v tom knockoutu, což je takováhle změnička, no. Ale tady zrychlím, toho Daryla jsem zrychlil, no tak. Je, zabili jsme Nitu. Toho Crowa. Ten Lou. No tak. Co to musím dát? No tak to snad ne. Neumírej, Max. 6 na životu. Mg. Toto je na hraně a za chviličku se tu začne zvedat zóna. No, to není dobrý. Myslím, že ten Crow, jo, tam je. Crowe. Crowe! Ty zemřeš, yes. Zemřel. No, dali jsme Max na 10. rank, plus to tokenu, nice, skvělý, hodí se, děkuju, vezmu si to. No, okay, máme 500 star pointů. Hezký, a není tu nějaký big box třeba v shopu za star pointy? Ne, jsou to jenom megaboxy. Za 1500 a za 3000. No nic, ještě si teda těch 500 star pointů budu šetřit, buď na konec sezóny, který bude za 100, teda za, ne za 100, za 10 dnů, a nebo se tam ještě objeví nějaká oferka na ten Big Box. A teď mám v plánu, a to jsem vám ještě chtěl říct, že na každého Bravlera přišly klepiny, prostě, že pleskají, prostě, že gratulujou. A Max má takovej ten krásný pin otáčecí a tady vlastně ten v rohu takový klep pin. Rozhodně se podívejte na YouTube, bude toho tam spoustu. A ještě hodně bravlerů, co neměli, mají animovaný piny, třeba jako 8-bit, Edgar, já nevím, Byron, Colette, Gale, Connor, Ruffs, Lou, Colette, Bell. Kdo ještě tam měl? Ještě prostě spoustu pinů animovaných. Sorry, ale fakt teď neinvite. Zkusím se podívat. Si to nenajdu v news, pokud se mi to naladí. Jelikož před chvilkou byl maintenance break, tak něco přišlo do hry. A
naladí se to někdy. Takže tady to máme Jurassic Splash, hashtag Jurassic Splash, patch notes, plus maintenance break. A tady máme bug fixes, nějaký bugy. Ale chtěl bych se podívat na ty animované piny. Samozřejmě někde to tu bude. Takže na 8-bita Edgara, Max, Byrona, Sandy, Amber, Gayla, Surge, Colette, Lou, Ravse, Bell, Gayla, Surge, Colette, Bell, Lou a Brawl eSports 2020 Championship piny. Jsou dokonce animovaný, takže to nice. Že asi tak. Točím. Plus lidi neinvajtují na mě, když točím. A tak je to otravený. My si někdy dneska... Co tu máme? Questy. Na Karla. A to je na co? Na remič. A tady mám i defeat. Takže mám zničit 9 nepřátel v solo showdownku. Tak si dáme tam tu novou mapu a dáme si to s Karlem Carlsonem. A doufám, že to půjde. OK. Kolťák je tu. No tak kolťáku ne. Mám na tebe úkol. Mám úkol na nepřátele zabití. Kolťáku. Tak pojď se neschovávej. Se pojď schováváš, stejně zemřeš. Když zabil se mi toho Bula. No, i tu Jessie. Ale... Jde tu teda Bear z té strany. No tak, tu Nitu. Yes, zabil jsem Nitu. A... Jak jsme na to s úkolama? No, nějak moc dobře. Ale OK, plus 10 pohárků, to se hodí. A jdeme další hru a doufejme, že to tu hru dáme. OK, jsme tady u boxíku, to se hodí. Tady je Brock, to bych mohl zabít. Teda, ne z dálky, no. Je, zabil jsem Brocka. Ještě tu byl Bull nahoře. A Poco je tu. Poco je mrtev. No. Okej. Okay. To Bulíka zabijeme. No tak. No. Dobrý. Toho Daryla bysme mohli taky. A El Primák zbývá. A je El Primáku ne. A škoda. No, máme ale splněný úkol. Stačí to? Nestačí. Tak bych ještě udělal. Já mám třeba Nitu na 11. rang s naším krásným skinem Pandanita.
Takže pokud jste neviděli video, kde jsme kupovali skin na Nitu, Panda Nita, tak se rozhodně podívejte. OK. A až to budu mít, řeknu vám. Barley, ty nemáš prostě ani šanci proti mně. Jež byste jenom věděl. A tady se to chválí hodně, jako. Jako jes. Kdo to tu nechal? Kde je kdo? Tady je Daryl. Pojď sem. Tak. Je, yes, zabil jsem Daryla. OK, teď bychom měli být ten Big Box. Je to tak, yes, máme to. No, plus 10 pohárků, to je velmi, very nice. Já bych si otevřel ještě ten Big Box, no tak, ať tam něco je plus. 3, 2, 1, teď. A nevadí, není tam nic. OK, já bych to tady končil. A u dalšího videa, čau, čau.